dopředu se žene Mbappé. Přehrál Germainovi, ten už je v šanci, Valère Germain a velmi dobře Benoît Costil. Druhý muž, který vytvořil příležitost pro Valéra Germaina na Monaku, možná ještě předtím v Curychu, kde se ukázal natolik, že si získal angažma právě ve Francii. Jinak dostával příležitost pouze v domácích pohárech, ale tady se Jorgeho famózně zbavilo tří. Thomas Lemar a rohový kop. Není to gól, tam se na balónu sklouznul. Pane, jo, to byla obrovská šance. Už nebyl Mbappé příliš v úhlu, jestli nebyl ve zlém. A tady Mbappé, 3-2. Tohle jsou situace, které Monaco umí zahrát. Fabinho pro Germaina, který nedává gól. Rychlý protiútok Monaka, to je věc, na kterou se vždycky dobře dívá. I když je pravda, že jsme ji asi viděli lépe zahrano. Monaco teď znovu trošku zmáčklo svého soupeře. Mbappé hezky zpátky na Lemara. Germain v další šanci. Costil znovu zasahoval a tentokrát už z toho je gol, který si přišlo z penalty. Ale Costil zase dělal, co mohl. Dorážku už byl logicky krátký. Klidně Monaco už mohlo nebýt Costila ve svoje side engine a Monaco může ještě trošku provětrat obranu svého soupeře. Georges hledal, narazil mu Thomas Lemar. Georges musel se ale pro míč trošku vrátit. Akce je tak zpomalená, ale pokračuje. Germain, Lemar přihrává pod sebe. No je to druhý gól Monaka, trefuje se Jemerson, tak Monaco je a gólům zabránil. Jemerson se tam zbavil na Nyona, přestože to nemá. No. Giovanni Sio dostal se ke střeleckému pokusu. Mbappé. Mbappé sám zakončí a donutil byl Brazilec Fabinho, který se znovu nabízel. Stihnul britaňský tým vrátit, to je ještě Georges. Ta rána. To je určitá diskomunikace mezi Dielem a gólmanem Badiašilim. Má tam Lemara. Vybral se jim Mbappého, který má teď kolem sebe trošku prostoru. Vepředu znovu Fabinho. Fabinho a jeho střel. Lemar by byl v ofenzivě. Germain, právě na něj směřovala přihrávka. Valère Germain nedokáže. Jako kdyby říkal, ať dneska dělám, co dělám. Mbappé. Tohle ano, to je faul, protože tam vidí. Má příležitost snížit. A dává gól, posílá Badiašiliho. Sidibe, hezká Sidibeho přihrávka a další gól dělal Kylian Mbappé, který věděl o náběhu Sidibeho a velmi dobře na monacký gól v dnešním zápase. Šancí něco neproměnili hráči Monaka, vys Mbappé, který nebyl úspěšný. Těsně před brankovou čarou, teď ale ještě gól, který dává, jakoby dává svůj druhý gól v utkání.